My se od příštího týdne budeme učit stupnice. Stupnice to je takový krásný nekonečný hád, který v sobě má různý tajemství a když to dobře uděláš, tak to vypadá, jako když máš milion prstů na ruce a nikdo nechápe, jak je možný, že hraješ tolik tónů a přitom máš pouze 5 prstíků. My už jsme se naučili to tajemství, že spočívá v tom, že paleček se umí podkládat a ostatní prstíky ho umí překládat. A abychom se na tu stupnici dobře připravili, tak jsme si dali takovou hádanku. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. A Haničko, víš, co to je, ta hádanka? Co je za odpověď? Klíč. Klíč, výborný. Tak my začneme pravou ručičkou. Vem si prosím pravou ručku, dej si krásně jablíčko, výborný. A nezapomeň, že to musíš hrát tak, aby to bylo jako tajemství, protože když budeme kvedlat celou rukou, tak si každý všimne, že tam hnedka něco děláme, ale ty to schováš a teď to bude vypadat, jako když máš nekonečnou prstu. Budeme teďka podkládat a překládat prvním a druhým prstem. Pojďme na to. Výborný, to je pro tebe úplná brnkačka. Tak pojďme zkusit první, třetí prst, uděláme to složitější. Výborný. Tak a úplně nejtěžší verze zkusíme prvním čtvrtým. Výborný. Tak a ještě se tě zeptám, myslíš si, že ten paleček má být na plocho, anebo naopak jako na špičku, když podkládáš? Co myslíš? Na plocho. Koukej, pojď si to zkusit. Když budeš hrát 1-2, hrej 1-2, tak a vyzkoušej si zahrát ten paleček úplně na placato, že položíš tu ručku a vlastně budeš hrát takhle. Tak pojď to zkusit. No a hrej dál. Tak jak ti to jde? Špatně. Špatně to jde, že? A teď to zkus naopak na krásnou špičku, dej si ručičku do jablíčka a ten paleček musí mířit jako šíp. Pojďme to zkusit. Stačí. Tak co bylo lepší, na placato nebo jako šipka? Jako šipka. Výborný. Tak tím jsi odpověděla, jestli hrajeme paleček jako šipku anebo na plocho. Bezvadný. Pojďme na levou ruku, ať ti není líto, že pravá se baví a levá zase nic. Takže začneme zase C1, stáhneme ručičky na kraj klaviatury, ať nám tady může jezdit autobus. Výborný. A já se teďka budu dívat z druhé strany, jestli uvidím nějaký podkládání a překládání, anebo jestli už to bude tajemství. Pojďme na to. Báječný. Tak za to si zasloužíš nejméně 2 samolepky. Šikulka.